Tak ahoj, já jsem Honza, nacházíme se na tréninkovém stadiáku Slávě. Zítra nás čekají důležitý závody, Republika dospělých v hale, na který jsme nominovali 3 lidi. Moniku Hrachovcovou na půlku, na 15 Káju Hausenvlasovou a Michala Šmahela a Michal poběží taky trojku. Tak já už teďka vedle sebe mám trenéra Jardu Dvárku, takže trenére, jakou jste uchystal strategii na zítra? Tak zítra samozřejmě na ty mistráky, ta strategie se nedá moc nachystat dopředu, ale věřím, že jak Monika, tak Michala jsou připravení dobře a že prodají vlastně to, co mají natrénováno. Takže se těším. Dneska jsme tady absolvovali poslední trénink. Mladí kluci a mladí holky šli ještě takovou jako poslední kvalitu. Ty časy byly opravdu dobrý. Takže na ně se těšíme příští víkend a zítra uvidíme, co Michal na trojce a Monika na půlce.